Přišlo jaro do vsi. Kde jsi, zimo? Kde jsi? Byla zima mezi náma, ale už je za horama. Hup, hup, hup. Jaro už je tu. Každá babička stará je veselější z jara. Vezme svou berličku, sedne na sluníčku, říká si, kéž jsem mladší, je, to bych byla radši. Buďme všichni veselí, že jsme jara dočkali. Vám všem krásné jarní dopoledne. Odpoledne.
jaro, krásným staročeským slovem esna, je roční období, v němž se příroda probouzí k novému životu, prodlužují se dny a otepluje se. Na stromech se objevují pupeny, rostliny začínají klíčit a růst, ptáci přilétají z teplých krajin, stavějí si hnízda a snášejí vejce. Zvířata si hledají partnery a přivádějí na svět mláďata. A lidé po dlouhých dnech bez sluníčka jako by také ožili. Meteorologicky je jaro vymezené 1. březnem a 31. květnem. Astronomicky začíná jarní rovnodenností, která nastává z pravidla 20. března a končí letním slunovratem z pravidla 21. června. Letos začalo jaro před 34 dny, v neděli 20. března, v 5 hodin 29 minut a 48 vteřin. Z hlediska sezónních biorytmů člověka, tedy biologicky, začíná jaro asi o 8 času dříve, přibližně 15. února, a končí přibližně 15. května. Ať už se při určování jara řídíme některým ze zmíněných systémů, nebo třeba nějakým úplně jiným, anebo vůbec žádným, jedno je nám všem jasné. Je to v běhu roku opětovné zrození života. Sláva jaro! Svatého Řehoře přeletěly vlaštovičky přes moře. Vlaštovičky letí, zvěstují podletí. Na svatého Jiří vlaštovky už líří. Nesem lukám komoře požehnání přes moře. Štěstí zdraví neseme, až se celý třeseme. Vlaštovička malý pták bude nás teď budívat. Sedne sobě na lati, budeš těme tati. Přiletěla vlaštovička, rozjasená štěvnovočka, zakružila štěvetela, hospodáře písni znala, lidi voláš, hospodáře, různé jízeš po své moře, obečkám se narodila, příjemňáka roztomila, hej ty milý pomocníku, budeš mít tý grošu mírku, hej ty milý pomocníku, budeš mít tý grošu mírku.
pásla má milá páva mezi horama sama. Přijeli jsou tam páni, pojeď ty holka s námi. Kdybych já s vámi jela, kam pak bych páva děla? Pusť páva po potoce, pojeď ty s námi přece. Já nejsem v chůzi zvyklá, kremflíček se mě vykla. Vyklají se mě oba, zůstanu raději doma. Přišel pán, rozbil džbán, tramtaráda rozbil džbán. Děvče hořce plakalo, proč báneček želelo? Když si pán, zaplať džbán, tramtaráda zaplať džbán. Neplač, děvče, neplač nic, nežádám ti škody víc. Za ten džbán koně dám, tramtaráda koně dám. Děvče koně nechtělo. Proč báneček želel? Když si pán, zaplať džbán, tramtaráda zaplať džbán. Neplač, děvče, neplač nic, nežádám ti škody víc. Za ten džbán kočár dám, tramtaráda kočár dám. Děvče kočár nechtěl. Proč báneček želel? Když si pán, zaplať džbán, tramtaráda zaplať džbán. Neplač, děvče, neplač nic, nežádám ti škody víc, za ten džbán dům ti dám, tramtaráda, dům ti dám. Děvče domů nechtělo, proč báneček želelo? Když si pán, zaplať džbán, tramtaráda, zaplať džbán. Neplač, děvče, neplač nic, nežádám ti škody víc, za ten džbán sám se dám, tramtaráda, sám se dám. Budíš Bohu čest, chvála, pána jsem teď dostala. Za ten džbán pána mám, tramtaráda, pána mám. Thank you.
pojďme, chlapci, pojďme spíjat, teď nemáme za co píjat. Hej, už se nám začíná bučina rozvíjat. Obůvajte, chlapci, krpce, který máte smělé srdce. Ej, já ho jeden mám, na svoji se pobírám. Hory, hory, hory černé, nejednou jsem přešel přes ně, nejednou jsem nevečeřal, ani doma nenocoval. Při čachtíně na dolině leží Janko v rozmarině. Leží, leží zabitý, rozmarínem přikrytý. Došla k němu jeho milá, donesla mu rozmarín. Tu máš, Janku, Janíčku, z rozmarína kytíčku. Svátek svatý Jiří a proto dnes vzdáváme hold také patronovi tohoto dne. Původ jména Jiří není úplně jednoznačný. Podle jedné teorie vzniklo z řeckého Georgos nebo Georgios, složeného ze slov ge, země, a ergon, práce. To znamená člověk pracující s půdou, zemědělec, rolník, pěstitel nebo také vinař.
Druhá teorie pokládá za základ tohoto jména ruské přídavné jméno Jurky s významem mrštný, hbitý nebo obratný. O samotném svědci, legendárním svatém Jiří, nemáme mnoho ověřených historických údajů. Víme, že se někdy kolem roku 270 narodil zřejmě v Kapadokii, tedy v dnešním Turecku. Po vzoru svého otce se v mládí nechal pokřtít a po vzoru svého otce vstoupil do armády. Protože byl pečlivý a svědomitý, brzy po 20. narozeninách byl povýšený do hodnosti tribuna, která dnes přibližně odpovídá funkci plukovníka. Stal se členem osobní stráže římského císaře Diokleciána. Ten ovšem v roce 303 vydal edikty, jejichž důsledkem bylo kruté pronásledování křesťanů, kteří na rozdíl od oficiálního římského náboženství vyznávali jediného Boha. Jiří se měl jako císařský voják těchto perzekucí zúčastnit, ale místo toho se Diokleciánovi přiznal ke své víře a dokonce ho vyzval, aby pronásledování křesťanů zastavil. Císař se rozlítil, v zápětí dal Jiřího opakovaně mučit a nakonec popravit stětím. Příkladný život a mučednická smrt byly později důvodem prohlášení Jiřího za svatého. Mnohem víc proslul ovšem svatý Jiří jako hrdina příběhu, v němž se neohroženě postavil nelítostné příšeře. Podle východní legendy, kterou přinesli do Evropy křižáci, se u pramene, z něhož čerpalo vodu blízké město, usídlil ohyzdný drak. Svým jedovatým dechem dusil všechno živé na míle daleko. Aby mohli obyvatelé města každý den na krátký čas přistoupit ke zdroji vody, museli drakovi denně platit výkupné. Nejdřív to byly ovce, a když je drak všechny sežral, začali mu z města vodit lidské oběti, které určil los. Ten padl nakonec také na jedinou dceru dobrotivého krále. Právě když ji pološílenou přivázali v blízkosti drakovy sluje, objevil se tam sličný rytíř s kopím, které vrazil drakovi do hrdla a tím ho naprosto ochromil. Pak vyzval princeznu, aby skrotlému drakovi uvázala kolem krku svůj pás a odvedla ho do města. Tam Jiří prohlásil, že draka zabije, pokud se všichni ve městě dají pokřtít. Obyvatelé města se z vděčnosti stali křesťany a Jiří draka skutečně zabil. Příběh vykládají někteří badatelé také symbolicky, jako boj křesťanství s pohanstvím, a drak se v tomto pojetí stává zosobněním římského císaře Diokleciána. Podle ezoterického výkladu představuje drak takzvané dračí žíly, tedy geopatogenní zóny, a Jiří svým kopím vlastně neutralizuje jejich negativní vliv na všechno živé na zemi. Legenda se nápadně podobá řeckému mýtu o Perseovi a Andromédě a vykazuje i jiné souvislosti. Americký spisovatel Herman Melville, autor slavného románu Bílá velryba, byl přesvědčený, že zápas svatého Jiří s drakem vychází z předobrazu, který je pro nás přinejmenším překvapivý. Mimo jiné napsal: o draku ze slavného příběhu svatého Jiří se domnívám, že to ve skutečnosti byla velryba. Neboť v mnohých starých kronikách jsou velryby a draci podivuhodně pomíchaní a často jeden druhým zaměňovaní. Kromě toho by z činu svatého Jiří zmizelo mnoho slávy, kdyby se byl utkal jen s lezoucím pozemským plazem, místo aby se odvážil zápasu s velkou obludou z hluby. Hada může zabít kdokoliv, ale jen pravý hrdina má odvahu pustit se odvážně do velryby. Nedejte se klamat dnešním zobrazováním tohoto výjevu. Zápas se sice odehrává na souši a rytíř sedí na hřbetě koně, ale musíme počítat s velkou nevědomostí o něch dob, kdy pravá podoba velryby nebyla umělcům známa. Uvážíme-li, že tak jako v případě Perseově mohla velryba svatého Jiří vylézt z moře na pobřeží,
A pomyslíme-li, že zvíře, na němž svatý Jiří přijel, mohlo být velký tuleň nebo mrož, neobjeví se žádný nesouhlas s posvátnou legendou, ani s nejstaršími kresbami této scény, nebudeme-li takzvaného draka považovat za nic jiného, než za samého velkého Leviatana, mořskou příšeru, které dnes říkáme prostě velryba. Zdomácněl svatý Jiří brzy, neomylně a trvale.
Nedaleko Vysokého Mýta leží dokonce obec stejného jména s asi 300 obyvateli. Jejíž dominantu tvoří, jak jinak, v baroku přestavěný románský kostel svatého Jiří z 12. století. Místní sbor dobrovolných hasičů nese rovněž přízvisko svatého Jiří a je dlouhá léta organizátorem kulturního a společenského života v obci. Na státním zámku Konopiště je přístupné muzeum svatého Jiří. Soubor dřevořezeb, obrazů a nejrůznějších předmětů uměleckého řemesla, vytvořených od 15. do počátku 20. století, shromáždil v bývalé oranžerii zámku sám arcivévoda František Ferdinand d'Este. Při shromažďování svatojistských starožitností soupeřil arcivévoda s britským králem Edwardem VII., který byl rovněž zasvěceným sběratelem obrazů a soch statečného drakobíce. Svatému Jiří je u nás zasvěcených na 70 kostelů. Z nejstarších románských staveb jmenujme aspoň rotundu svatého Jiří na vrcholu hory Říp z 12. století a románskou baziliku s klášterem svatého Jiří na Pražském hradě z 10. století. Nedaleko ní na třetím nádvoří hradu v těsném sousedství svatolické katedrály stojí patrně nejznámější plastika s námětem svatého Jiří bojujícího s drakem, bronzová jezdecká socha vytvořená v roce 1373. Příběh svatojiřské legendy ovlivnil také tradiční česká lidová vyprávění. Ohromující událost o hrdinském boji s drakem, která vybočovala z řady běžných dějů, se stala oblíbeným tématem českých pohádek a povídek. Jedním z nejvýznamnějších zpracování této látky je jistě pohádka o princi Bajajovi a princezně Slavěně, kterou zahrnula do sbírky Národní báhorky a pověsti Božena Němcová. Boj rytíře s drakem jako boj dobra se zlem, lásky s nenávistí a zdravého rozumu s podlézavou vychytralostí je také námětem úchvatné divadelní hry ruského spisovatele Jevgenie Švarce, nazvané Prostě drak, která byla i úspěšně zfilmovaná. Pozoruhodnou povídku se stejným názvem Drak uveřejnil v roce 1926 ve sbírce Lidové povídky z českého Podkrkonoší Josef Štefan Kubín. Je zápisem vyprávění tehdy 72-leté Františky Erbenové a s neodolatelným půvabem líčí, jak chrabrý rytíř zachraňuje vylosovanou oběť bezcitné nestvůry. O tom se dozvěděl její milovník, tak si osedlal svýho řepce milovanýho, který se vyznamenával obrovskou silou a zdatností. A obrnil se, kopím se opásal a chvatem ujížděl na to místo. A přijel porád k té princezně a povídá jí, co zde pláčeš, dcero milená? A ona mu řekla, v rychlosti se odsaď od stran a svýho mladýho života zachraň. Já jsem souzená draku k sežrání. V tom drak vylít z díry, ale ten rytíř nemeškal. A jak vystrčil hlavu, tak tím kopím probot mu spodní hubu a přimáč ho k ty sluji, a že silně řval vzdor tomu, že drak mlátil na všechny strany, ten řebec ho udržel, že nemohl ani z díry, ani zpátky. Tak ho ten rytíř dlouho trmácel, až se milej drak v té díře taky uklouk. Krutý konec hrdiny téhle povídky zbližuje lidové podání příběhu s životem historického svatého Jiří. Rytíř je sice odměněný sňatkem s princeznou, ale klidného života se nedočká. Na neštěstí lidská závist žrala podlejšího souseda. Byl to rytíř, který náramně na tu princeznu žárlil a obžaloval toho u krále skrz velezrádu a černokněžnictví. A jak to za dřívějších času panovalo, dostal se před soud
Byl tam trýzněný tak daleko, až za svůj dobrý čin byl odpravený. Tak vidíte, časy se vůbec nemění. S 24. dubnem souvisí na našem území řada pověr, zvyků a pranostik. V ten den se údajně otvírá země. Začíná platit nepsaný zákaz šlapat po polí. Zvířata vylezají z nor po zimním spánku a hospodářská zvířata se vyhádějí na pastvu, kde zůstanou až do podzimu. V některých krajích se prováděl slavnostní jarní výhon a aby byl dobytek celý rok zdravý, hospodáři ho zdobili věnci květů s červenými pentlemi, červená barva chránila před uhranutím, a při odchodu z chléva ho polévali svěcenou vodou. Na svatého Jiří vylézají hadi a štíři, to je velice známá pranostika, spojená s přesvědčením, že právě do svátku svatého Jiří nejsou hadi a štíři, kteří budou trápit lidi celé léto, ještě jedovat. A naopak, na svatého Jiří se nesmí pít voda ze studní, protože ta právě v ten den jedovatá je. Svátek svatého Jiří byl ovšem také prvním dnem koupání ve volné přírodě, protože blahodárné sluneční paprsky už s rostoucí silou ohřívají vodu. Děti hledávali v trávě čtyřlístek pro štěstí. Věřilo se, že ten, který najdou předvečer svatojiřského svátku, má čarovnou moc. Na svatého Jiří prý také poprvé zaspívá slavík. A ještě několik pranostik o počasí. Pršelo-li před Jiřím, bude po něm pršet ještě víc. Hřmí-li před Jiřím, bude po něm sníh. Před Jiřím sucho, po něm mokro. Je-li na svatého Jiří krásně, bude po něm ošklivo. Na svatého Jiří se rodí jar. Tak tedy sláva svatému Jiří.
Děkujeme vám za vaši přízeň, za vaši pozornost. Pokud budete chtít, můžeme se setkat 28. května, kdy zahájíme sbírku na obnovu kostelních varhan. Všem nositelům jména Jiří přejeme všechno nejlepší k zítřejšímu svátku a úplně všem přejeme krásné jarní dny. Sláva jaru a svatému Jiříku.